Vážení televizní diváci, Mirek Etzler za chvíli zažehne plamen v ženských srdcích jako Leonard Cohen. Secret chord that David played in the Please the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the minor lift, the puzzle, the composing hallelujah. Mirek Etzler jako Leonard Cohen. Mirek to zvládnul. Haleluja. Tohle je samozřejmě strašně slavná písnička. Má třeba 300 cover verzí. Teď už 300. Jednu cover verzi, že? A já bych možná ukázal, co ono, málo kdo si možná všimnul, ale tu neskutečnou práci s detailem maskérů, ty kohenovské lalůčky. Tady, to je jakoby, vy tady v sále to moc nevidíte, nebo ty jsou tak velký, že je možná vidíte i vy tady v sále, ale to je jako mimořádná práce. Janek se hlásí. To je opravdu, ty, Kuba, já mu to vezmu, ikonická píseň. A bylo to úplně super, ještě tady s tím sborem, který ještě navíc, já si myslím, jak se venku rozespívávali, takže to, jako, to není žádný fake. A ty jsi to dal tak, jak to má být. Já vím, že to je od Cohena v této poloze a že to je prostě dohromady asi 5 tónů, na kterých to je. Ale to vůbec v tom jako síla té písničky a to, když se podíváš, kolik lidí se na to prostě už na tom YouTube podívalo, tak to není v tom, že to je na těch 5 tónech, ale to v tom, jak se to podá, ten nádherný text a tahle ta písnička. Ty jsi to dal úžasně. Je to tak. Je to tak. Leoši? No. Já jsem viděl Mirka v tom sestřihu z těch tréninků a tam několikrát zmiňuje, že je cynik. Ale já jsem teda nikoho cynického na scéně neviděl. Viděl jsem nešťastného, citlivého, okradeného
Leonarda Cohena. A moc se mi to líbilo. Děkujeme. Děkujeme. Ivo. Já navážu na Leoše. Já jsem tady viděla tvoje srdce na dlani a tvoje velké poděkování panu Cohenovi. A byl to pro mě strašně krásný a jeden z nejpokornějších a nejkrásnějších zážitků. Děkujeme. Děkujeme. V podobném duchu budeme asi pokračovat. Jakube? Tak tahle písnička, Míro, ta ti sedla. To je tvůj rank, tohleto. Tady, že jo, ty jsi přišel a postavil ses, já jsem si říkal, sakra, tady se snad točí Sin City 3, nebo co? Ty jsi vypadal opravdu jako mafián ze 30. let, perfektně. Potom ta práce, nevím, jestli to bylo schválně nebo náhoda, s tím stínem, jak jsi měl oči celou dobu ve stínu a jenom vlastně ústa a nos se občas objevily. Objevili jste to opravdu, to bylo velmi v pořádku, to bylo, velmi to fungovalo, líbilo se mi to. I tím jako madrigalisté, co tě doprovází. Všechno to nádherně sedlo, já jsem s tím velmi spokojen, budeme mít velmi těžkou práci jako porota toto dnešní vystoupení vás všech ohodnotit. Velmi těžkou práci. Mirek Kecler jako Leonard Cohen. Více videí zdarma na novaplus.cz.